dnešním videu budeme utíkat, a to hodně rychle. Vytvořil jsem build na nekonečný sprint burst. Tohle sestavení perku si určitě zamilujete. Zabijáci vás budou nenávidět. Nezapomeňte odebírat tenhle kanál, případně podpořit lajkem a my se na to můžeme jít společně podívat. A ještě jedna věc, rozjeli jsme nový Discord Veil. Eventy, turné a samozřejmě případné odměny nebudou chybět. Budete si moct se mnou zahrát a zároveň se seznámíte s novými hráči z Česka a Slovenska. Odkaz vám nechávám dole v popisku. Dnes je to úplně poprvé, co na tomhle channelu hrajeme za Survivora. Build mám tady samozřejmě připravený. První je tady Sprint Burst, který dává 50% rychlost po dobu 3 vteřin, ale dostaneme Exhausted efekt na 40 vteřin, což je čas, kdy vlastně tento daný perk nemůžeme znovu použít, dokud se Exhausted efektu nezbavíme. Další perk, který hrajeme, je Fixated. Jelikož vlastně máme ten Sprint Burst na běhání, tak jsem si vzal i na obyčejné chození. A během prostě normálního chození, tak máme 20% rychlost a vidíme naše scratch marky, takže to je takový dobrý kombo, že vlastně budeme furt poměrně rychlí, i když třeba zrovna sprint burst mít nebudeme. Další tady máme Vigil. Vigil je perk Quentina Smitha, který dělá, že vlastně všechny špatné efekty ruší Survivorům v okruhu 16 metrů, ale počítáme se do toho i my. A jelikož si můžete přečíst, že tam je Exhausted, tak vlastně ztracíme Exhausted efekt daleko rychleji než normálně, konkrétně o 66%, takže vlastně se nám Sprint Burst bude samozřejmě o něco rychleji nabíjet. A poslední máme Blood Rush od Renato Liry. Tento perk dělá, že dokud jsou všechny generátory hotové, takže dokud se vlastně může pracovat na generátorech a jsme unhooklí, tak můžeme prostě dát Ečko, kliknu na Ečko a zruší se mi Exhausted status efekt. Což znamená, že budeme zase moc používat Sprint Burst. Tenhle build si myslím, že má potenciál a hlavně killeři nás budou nenávidět. Jdem se na to podívat. Tenhle build jsem si zatím jako neskoušel, takže budu mít taky takovou premiéru. Uvidíme, co s tím dokážeme vykouzlit a hrajeme proti Mastermindovi, OK. Já si rovnou použiju ten Sprint Burst a už jde přímo na nás, vypadá to na Little Pursuera, si myslím, protože nás našel velmi rychle. Jasně, brácho, mám tě. A díky samozřejmě rychlé chůzi, tak nemusíme používat Sprint Burst a dokonce už máme nabitý další. To byla opravdová rychlost, že vlastně na začátku kola už jsem ho použil jednou a teď už ho máme po druhé. Felix si s ním docela zatím vytírá prdel, jak bych řekl lidově, ale bohužel teďka dostal první hit. Upřímně si moc nedokážu představit, na jaký straně mapy oni běhají. Ale bude to podle mě blízko šeku, tam u toho domečku vzadu. Jo, oni jsou hnedka vedle mě tady, ježiš. A jde na mě? Sprint Burst? Nejde na mě, asi damageuje ten generátor, ano. Vypadá to, že až teďka. A skvěle jsme ho obešli, asi půjde na někoho jiného. Ne, nepůjde, dobře. Nebo nevím. Je určitě někde blízko. Jo, on je tady u toho Renata, OK. On oslepl? Neoslepl. OK, nechám ti to, pěkně. No a já se asi mil rád vrátím na ten můj gen. Doufám, že oni se nebudou obíhat nějak v blízkosti. Jo, půjde sem. Nejde sem? Nejde sem. On jde na toho Renata. Tobě dáme heal, Felixy, neboj se. Máme další Sprint Burst, ježiš, to je skvělý build. A ještě potom, až budeme unhooklí, tak samozřejmě se nám zapne ten poslední perk, kdy se Exhausted statusu můžeme zbavit vlastně hned a budeme mít hned další Sprint Burst. Tohle ten build, jako chlapi, tohle mě bude bavit. Máme první generátor. Vyzkouším se dostat tamhle nahoru, který je damagelý. Jde nahoru. Tady se hodil balance landing, ale samozřejmě, má Felixe bohužel. Schováme se. Máme další Sprint Burst připravený.
Já se mezi tím vydám asi nahoru už. Jestli tady teda někde neobíhá a nečeká na mě. A našel Michaelu, bohužel. Jsou hnedka tady vedle mě. A jde sem. Tak pojď, chlape. Skoro. Stan. Počkáme si. Sprint burst. Sprint burst, běžíme. Dobrý. No, já jsem se sekl. To je hit, to nevadí, půjdeme main. Já vlastně hraju baterku, já jsem naplnil, že mám baterku. Dobrý, nejde na mě. Ty krása, ale to jako, jak to jede rychle, no tak já tohle miluju. Tenhle build si dokážu představit, že bych to hrál prostě normálně. Zkusíme rychle stihnout tu Michaelu. Jo, dobrý, má unhook. Tak já tam běžím, protože se aspoň všichni vyhealujeme. A týpek má jednu hook stage na jeden generátor, což je docela normální stav, ale chtělo by to samozřejmě ten progres trošku zvýšit. Točno? A ona si avkuje, ona si tady není, ona si není v dosahu sítě. Bylo by moc fajn, kdyby jsme stihli tohle popnout, jako oni jsou docela v dálce, takže teoreticky bychom to měli stihnout, ale otázka je, jestli hraje barbecue a týpek ví, kde jsme. Ale to je samozřejmě záhada, kterou podle mě zjistíme za chvilku, jestli sem přiběhne nebo ne. A... Dobrý. Sprint burst. A tady jsou. Nebo tady je. A vyhýluješ mi, prosím? Děkuju. Jdeme asi společně pro ten unhook, nebo já asi ho nechám a mezi tím zkusím jít na generátor tady nahoře, který bohužel ztratil celý progres. Za tu dobu, co vlastně tady regresoval. A nemáme čas chvilku opravovat, já tady spadnu. Mám připravený sprint burst, damageový generátor a běžíme. Dobrý, nestihl mě. Ale tady asi není žádný okno, bohužel. Tam vidím paletu v dáli. No, zkusil jsem ho nabejtovat. Bohužel, příteli. Párkrát si ho tady oběhneme. Stan, baterka. On hraje Lightborn. To vypadá. Pěknu to. Tohle jsem pokazil. A myslím, že půjde za mnou to zkusit. Nevadí. Když tak si aspoň ukážeme ten perk toho Renata. On jde zase na toho Felixe. Což je docela pro toho Huntera obtížná kořist, moc se mu nedaří ho chytit. Ten mě jde zvednout, to je super. Asi budu muset jít pryč, ale chlape. Je to tak, já se dostanu myslím další sprint burst, tady je furt paleta. Teďka nižší, OK. On ji možná zničil, ale ten Renato může mít nějaký perk na to. Přeskočíme? To mě nestihne. Výborně. A zase mě přečetl, tyjo. Ach jo, nevadí. Přátelé. Každopádně sprint burst se vám nabije hnedka, jak vás dá týpek na hook. Takže vlastně teďka máme jeden sprint burst a potom se ho nabijeme vlastně hnedka znova, takže dáme celkově 2 sprint bursty za sebou. Což vlastně vytvoří obrovskou distance mezi mnou a zabijákem. To je super, to je fakt dobrý. Teďka to máme, samozřejmě. On se možná vrátí, zkusíme to rovnou, jestli se vrátí. Tamhle. Dobře. Tak si to aspoň vyzkoušíme takhle, i když po nás nejde zatím. Jeden sprint burst.
Byla draž, druhý sprint burst. Ty kráso. Tohle půjde, to mám radost, na jsem build. Já už na to chvilku počkám, kde oni dělají ten generátor, to je tady ten, že jo? A už je na nás zase, nejde. Ježíš Maria! Dobrý, tak to je moje chyba. Já jsem myslel, že on je na té pravé straně, proto jsem tam taky koukal. Sakryš. Že by se z toho... Ne, to se nedostanu. Sakryš, to je moje chyba, Já jsem se koukal špatným směrem. Snad pro nás půjdou, aspoň se nám nabije zase double sprint burst. Já vezmu teďka body block. Dobrý, jeden sprint burst. Druhý sprint burst. Výborně. A jsme úplně někde pryč. No, chtěl by to heal, tyjo. My jsme tady 3 zranění. A jde po Mikejle jediný zdravý. Kluci jsou na tom generátoru. Já si tady vezmu spray. On se mě podle mě povšiml. Ježiš, no tak to jsem mrtvej tady. Dobrý. To mě nestihne. Kašle na mě, to vypadá. Rychle se spraynem. Pojď pro ten heal. Prosím, Mikejlo, děkuju. Tady je jedna gate a tamhle naproti je hnedka druhá. Sakra, on jde sem. Sprint burst. Pryč. Oni se healujou, oni jsou tamhle toho generátoru, myslím. Já ho zkusím obejít, bohužel on je nějak undetectable, protože ho jakoby nevidíme. Nebo nevidíme terror radius. Ale on jde furt po tý Mikejle, tak dobrý, já se nemusím tady snad schovávat, doufám. Jo, aha, oni jsou tamhle, ale. Budíš, jdeme zpět, asi. Jde po mně? Nevypadá to. A opravdu by se mi hodil ten heal, to by se mi jako docela líbilo. Dobrý, já ho nechám to dělat, nabijem si sprint burst, když tak. A když tak utečeme prostě přes ten sprint burst. Nějak, snad, doufám. A ten speed během toho chození, to je taky super. To je fakt, tenhle ten build, tohle je fakt slast hrát. Já jdu zkusit otvírat. On jde po tý Mikejle, dobrý, to stihnem. Snad. No, dobrý. Ten mě vyhýluje, počkáme, jestli všem se povede utíct, radši. Protože samozřejmě ta hra má být týmová, takže nebudu zatím utíkat. A přesně proto. Tamhle ten gate zatím otevřený není, jestli se nepletu. Nebo je? Jo, až se tam vidím díru. Jo, je otevřený. Ale... Teďka musíme... Výborně, pěkně. A zkusím ho nějak bloknout sprint burstem. Skvěle, a jdeme. Já jdu zleva radši. Ale aby nehytl oba. Dobrý, výborně. Jo, to mám radost z téhle hry. A nevím, jestli hraje ten Lightborn. Skoro bratře. Good game. Badham Preschool. Dobře. Docela pohodě mapa. Zatím nevíme, proti čemu hrajeme. Já rovnou použiju Sprint Boost, protože se nevyplácí si ho šetřit, když vlastně ho budeme mít pořád. Já myslím, že to je unknown. Podle zvuku si myslím, že to je unknown. A je to unknown. Výborně. Je Nancy, no tak. Máme další Sprint Burst rovnou. A už jde sem, no jo.
Proti Anonovi jsem chvilku nehrál. Nejde po nás. Bohužel Gabriel je na zemi. Budu doufat, že nebude ten Anon hrát Painrest, aby nám nevybouchl teďka generátor, když jsme vlastně skoro na konci. Ale pokud se nemýlím, tak on byl downutý dole v tom sklepě a tam žádný hooky nejsou, ač na basement, který tam nemusí spawnout. Ale vypadá to, že ho bere nahoru, ano. Takže basement bude v šeku. A tady je, už ho vidím. A on ho už bere, tak já jdu pro body block. Ne, on damageuje ten generátor. Ok. A nedamageuje generátor, on se... Ty vole, to jsem nečekal. Dobrý, máme efekt, to nevadí. No, tady toho nic moc nezmůžu, tyjo. Zase jsem to nepřečetl správně, já jsem slyšel nějaký zvuk. Možná damageoval paletu. Fortune's full hraje, dobře, takže neuvidíme teďka Terror Radius, dokud nesklidíme totem. Já teďka bohužel nemám srdce. Takže když se tady zjeví, tak jsem trošku nahranej. A on jde k tomu generátoru, dobře. S tím, že máme ready Blood Rush. Takže já teďka můžu sprint bursnout dolů. Jo, to bychom nesměl stát v cestě, bratře. A tam je ten totem, ať vidíme ten Terror Radius. Tak já klensnu rychle. Jo, Blood Rush se vám zruší, když začnete něco opravovat nebo právě takhle klensovat, nebo myslím, že i unhookovat. Tak jsme si aspoň ukázali to, že já jsem na to teďka zapomněl. Že vlastně to musíte použít předtím, než budete cokoliv dělat. I healing se tam do toho počítá. Tak teďka ten walking speed se nám si ho docela využijeme, on tady má taky totem. Prosím, nejdi z téhle strany. Šel z téhle strany, tady je paleta. Bacha brácho, on tam je. On to damage teďka. Možná hraje nowhere to hide, uvidí mě. Jo, ví, že tady jsem, že tady jsem. To bude určitě nowhere to hide. To je perk, že když damage generátor, tak vidí vaší auru. Skoro. Stán, výborně. Tam damageuje tu paletu. Asi možná počkám, jestli jde za mnou tudy. On se teleportoval pryč. Máme sprint burst, tak tomu rychle doběhnem. Jestli se na mě portne, já se posedu teď. Dobrý. Neportl se. Ale tohle byla velmi chytrá halucinace. Ty vole! No, dobrý. Dobrý. Dobře, brácho. Tak ty jsi je zvedl ze židle, jaksi. Ty vole. No nic, kámo. Já už to nechci hrát. Já dolů už nejdu, ale jak jsem zjevil, on je prostě nějaký unforeseen nebo něco asi. Já jsem fakt neměl ten Terror Radius, že jo? Ale hlavně já jsem zjistil tu halucinaci, on neměl čas se na to teleportovat. Maximálně, že tam měl 2. Což samozřejmě taky možné, ale... Ty kráso, fuj kámo. Podle mě asi nestihnu, ale... Ne, pojď pryč. A já ti dám body block, když tak. Ty kráso. Já si vezmu ten hint. OK. Jako párkrát si ho takhle... Dobrý no, tak to jsem prdeli tady. Tady pro mě hra končí. On má i to, on má i mody, no nic. Fallen Refuge. Jdeme na to. Samozřejmě s mým sprint burst buildem. A jsem zvědavý, proti čemu momentálně půjdeme. Kluci už utíkají z nějakého důvodu. Je tady někde Ghostface? Je to pyramida, OK.
To by mohlo jít, si myslím. A on už landnul hit, jo. On je tady. Ty kráso, dobře, týpek to docela najmil. Jsem čekal, že on to hodí jaksi trošku jinak. Kašle na mě. On jde za těma lidma do toho šeku. On ho dává do cage. Ty kráso, tenhle ten pyramid je docela zkušený. Dobrý. To všichni tři mají na sobě ty dráty, to znamená, že on může hookovat na dálku. Právě do těch cagí. Dobrý, sprint burst. Nás potahal teďka docela. A hraje zajímavý build, to musím přiznat. Ty kráso, skoro jsem ho fejkl, kámo. Škoda. To je pryč. Jo, kluci, tohle je blbý, tohle je hodně blbý. Tohle je hodně blbá situace. Steve Harrington taky na zemi. Jako teď by bylo fajn, kdyby je Ace dokázal vysvobodit a aby jsem udělal aspoň ten generátor. A on jakož je v chaseu, tak to asi budu muset nějak jít zachraňovat taky. A zkusíme tohle popnout. Zatím. Jo, Steva cagenu. On je docela blízko. Já to popnu a jdu za ním. Už vyrážím. Už jsem vlastně na cestě. Posledních 15 vteřin. A jsem tam. A 3, 2, 1. Pic. A běžím pro tebe, brácho. No a musíme jít zachránit. Já jdu ještě pro tu Kate, samozřejmě. Možná chvilku půjdu takhle prostě rovně. Kate, já tě asi nestíhám, ty kráso, na tu jednu hook stage, ty. Jdem pro Ace rovnou, on zvedá Steva. A on se asi nechává, nechce nás z nějakého důvodu. Ace, už tě beru, neboj se. No a pojďme se všichni vyhealovat, ne? Bych to tak viděl. Jeden. On má nějaký perk, že když vyhealujeme se, tak zařveme takhle. No já jsem poslední na řadě. Ještě já, prosím. No to mě asi nestíháte. Sprint burst. Výborně, pěkně. Oh! Já jsem hňup. Fejknu to. Nice! To už nestíhám. Ne. OK. Co se stalo? Stalo se. Pojď. Nice, výborně chlapi, výborně. Tahle hra spíš bude tak, jako když se ho budem budit, než jako asi nějak vyhrávat. Co já si myslím, že mě nestíháš, chlape. Nebo možná, uvidíme. Dávám ti šanci. No, jsi zakřičel, já mám sprint burst. No, já jsem blbý angle, kámo. Ty krásu, kousek. Pozdě, sakryš. OK, nevadí, no. Jako to už asi nemá cenu ani dělat generátory v tuhle chvíli. A baterka už mi taky vyprší. Je to špatný, no, tahle situace. Jako můžu jít asi na gen, ale mi to tak nějak ničemu. P4 generátory já sám určitě neudělám. Jsem to trošku naboural, nevadí. Ty kráso. Hezký, no, hezký.
A pak zahájíme generální útěk, hele jo. Sprint burst. Druhý sprint burst. OK, pěkně, jsme úplně na druhé straně mapy. Ne, prdeli, no. Ne? Ne? Že by nám to nechal? To je otázka. Co děláš, kámo? Mám si, že týpek nebude chtít čekat 4 generátory. Já ten Ace chce asi nechat sundat. Je to tak, no. Tak si jim spíš hledat hatch, kámo. Mám ten gen? OK. No. OK, jdem hledat hatch. Ne? Ne? Mám tam jít? Díky, kámo. Seš go. Shoutout Pyramid Head. To by bylo všechno, já moc děkuju za sledování videa. Budu moc rád, kdybyste tady zanechali palec nahoru a odběr a případně zvoneček, aby vám žádný nový videa neunikly. Děkuju moc za sledování, vidíme se příště.